tak, ja nie wiem, czy... To sa nedá? Ježiš, to by bolo úžasné. Koksa. Áno, láska? Ako sa cítiš? Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Keby si chcel vedieť, je to jeden tip na 88 bodov tvojej kvalifikačnej jazdy. Dostaneme sa aj k financovaniu. Len neprevrať. Peter Viktorín, to je další E30, která je v kategorii Pro 2 právě teď připravena na startu. Peter Viktorín už vyrazil do svého prvního kvalifikačního pokusu, tak uvidíme, jak se tomuhle tomu borci bude dařit. Celkového pořadí pro sezonu 2022 v Pro 2. Peter Viktorín je znamení těch. Profesorsky se protáhl tou širokou stopou to první pravého bloku, stejně taky ten levý oblouk upadá hodně dobře, hlavně to přehození zvládnou bez nějakých velkých pravdů, to se daří. No a Peter Viktorín dokazuje všem v kategorii Pro 2, že to prostě jde zajet. Teď by to měl být opravdu Peter Viktorín a Peter Viktorín by měl uzavírat právě ty druhé pokusy, protože je jako první v celkovém pořadí. Tak pojďme na to, Peter Viktorín, jak už jsem říkal, aktuálně 4.3. 70. Protože tady už není v úvozovkách vůbec co ztratit. A Peter Viktorín je to vyvětelný, že je to pravdu, že je to celé velké. Teď jeho E30 proletá a tou zatáčkou to je těch půlů. Hodně hodně natisno, jak to bude na tom samotném přehození. Tak na přehozu krásně využil šíři té tratě a stejně taky před cílem. Já jsem úplně tady nervozitou mačkal mikrofon, abych ti do toho nevlétl nějakými citoslovci a nádhera. Skvělá jízda a možná si polepší. Řekněme, že teď ho od první příčky dělí nějaké dva bodíky. V předchozí jízdě to bylo 77 bodů na Kubu Valenu a Michala Situ mu právě chybí dva bodíky, aby se dostal o nějaké to místo výše. 91 bodů pro Petra Viktorína, který v tuhle chvíli získal prvenství v kvalifikačních pokusech kategorie Pro 2. Tak v těchto podmínkách klobouk dolů, 91, to je o 12 bodů před Kubou Valenou a Michalem Sitou. Neskutečná práce. Rozem nám týždí samotné BMW 30 a to z toho důvodu, že vyhrál kvalifikaci to startovní číslo 511 a Peter Viktorín, takže Peter Viktorín jako první vozidlo. Peter Viktorín je jerdy, teď je trošičku zaspal na startu a Vláďa Rudek zareagoval vyloženě skvěle na to zelené světlo, tak uvidíme, co se to vyhraje. Thank you.
Tento, dá sa povedať, sporný moment zastavil Petra na obhajobe prvého miesta z Rigi a prerušil šnúru troch víťazstiev v rade. Avšak, z panenského týmca si berieme veľké ponaučenie. Ďakujeme rozhodcom, že osobne prišli a vysvetlili, že prečo Peter prehral. Dôvod bol, že Peter supera vybrzdil a on už sa nemal kam uhnúť. Výsledok unchaseable. Ďalšie poďakovanie patrí všetkým fanúšikom, rodine, najbližším kamarátom, samozrejme priateľke Janke. A napokon špeciálne poďakovanie sponzorom. Autoprice Autodiely, SIPA Strešné centrum, Autoservice Victoria, Color Slovakia.sk.